Poslední dubnový den to v Opavě vypadalo, že se blíží Vánoce. Ale to jen tamní charita našla další způsob, jak se dostat blíž k lidem. Nemůžeme se scházet dokupy, celá charita, tak jako jsme zvyklí, tak jsme se snažili nazdobit májku a projet střediska, aby na těch střediscích mohli tu májku dozdobit a my ji odpoledne tady potom vztyčíme. A věřím tomu, že za měsíc se sejdeme při bourání májky. Pro nás to má ten význam, že jsme spolu, že se scházíme, že vytváříme takové naše společenství. A to společenství je pro nás velice důležité. My jsme chytré chlavičky, my jsme prostě jedničky. Cvičení se nebojíme, tělo hlavu zapojíme. Zavčilost a všechně máme cestu. Rádi bychom právě to společenství ještě podbarvili tím, že každé středisko, každá aktivita v charitě Opava dá svoji pentli stvárněnou zvláštním způsobem přímo na májku. Na klienty má ta covidová situace vliv určitě také. Někteří berou, a to jsem potěšen, že většinou staří lidi berou tady tenhle ten covid víc klidněji, nebo aspoň to na mě takto působí. Ale jsou střediska, kde máme míň klientů, protože například ve stacionářích šli do jiné služby, protože se jim zhoršil zdravotní stav například a museli vyhledat jiné zařízení, než jsme my. A já věřím, že ti, co jsou doma, tak to je jenom dočasná věc, až se uklidní situace, tak přijdou. V běžném životě, když není covid, tak se scházíme samozřejmě na stavění májky a na bourání májky a každé středisko, každá aktivita se snaží vymyslet a inspirovat a dát svoji pentli. Předminulý rok například ajťáci místo pentle navázali staré počítačové myši. Minulý rok byl, řekl bych, velice únavný. Je náročný na psychiku, ale vidím, že to kolegové zvládají. Ale samozřejmě se všichni těšíme, až už budeme v běžné době, kdy už covid nebude.